Jistý, která se také řadí do české ekipy v rámci meetingu Prague Playoffs, je Nikola Bělíková. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Sobotní ráno ve znamení soutěže s rozeskakováním. Soutěž vám dopadla, myslím si, velmi dobře. Určitě. Přáli jsme si mašličku, ta se nám sice těsně, ale povedla. Byli jsme na dekorování, což byl taky zážitek, takže paráda. Základní parkour, jak hodně byl náročný z dílny Uliana Vecányho? Myslím si, že středně. Nebyl nějak výrazně technicky náročný. Na mírách stál, ale nějak výrazně technicky náročný nebyl. Pro zeskakování 16 dvojic, poměrně vysoké procento. Bylo obráceně, bylo i do startujících. No a sobotní druhá soutěž, Speed and Music, soutěž, která sobě snoubí rychlou jízdu a hlasitou muziku, jak vám to hodně vyhovuje? Tak já obecně příliš rychlý jezdec nejsem, ale potřebovali jsme ještě jeden start před nedělí, navíc si myslím, že Carisona ta atmosféra trošičku pohltila, takže jsme měli takový rozpačitej začátek, ale konec dobrý. O2 Arena se přináší samozřejmě velmi specifické prostředí pro jezdce i koně. Vy působíte v sedle velmi klidně. Nervozita v tomto prostředí přichází, anebo ne? U mě úplně ne, protože ta úroveň, na které závodíme, tak koně, co tu mám, tak chodí vyšší, takže to pro nás nějak extrémně náročný není, takže nervozita ještě nepřišla. Nějaké překvapení v rámci meetingu Prague Playoffs přišlo na vaší straně, jakékoliv? Tak já jsem nadšená od začátku do konce. Pro mě je to neskutečný zážitek potkat na opracovišti veškeré své vzory a jejich koně stojí vedle našich koní ve stáji, takže já chodím a pořád se jenom divím. Zaplněné ochozy. V ochozech 6, 7, 8 tisíc diváků, to je neuvěřitelné číslo. Určitě. Samozřejmě při našich soutěžích to tak úplně není, ale sedět na tribuně při těch 5 hvězdových je skutečně zážitek. I díky té show, co je předtím. Zítra finálová neděle, co vás čeká a nemine? Půjdeme s Carisonem Grand Prix 145 a G-startu menší. Předsevzetí a cíle pro neděli? Ráda bych se blízkla pro změnu se svým druhým koněm, tak snad nám to vyjde zítra. Držíme palce. Děkuju.